Tak já jsem dlouhodobým pozorováním společnosti kolem sebe zjistil, že spoustu z vás, z nás, tráví hrozně moc času u televize, kde sledují nejrůznější seriály, filmy, že? A je toho zkrátka tolik, že nám to začíná ovlivňovat už soukromý život. Já vám to dokážu na tom svojem, obyčejném, soukromém jednom dni. Tak pojďme, vememe namátkou před minulý čtvrtek. Ráno jsem se vzbudil a opařil se čajem. Vyrazil jsem do restaurace. Když jsem tam dorazil, bylo tam už prostřeno. Za chvilku ke mně dorazil číšník a povídá, budete obědvat? A ano, šéfe, prohlásil jsem rychle. A začal jsem si prohlížet jídelní lístek. Na jídlo, já jsem docela pedant, to víte. No tak nakonec jste to, co jíte. A chvíličku jsem zvažoval, že bych si dal svoji oblíbenou pochoutku, 6 medvědů s cibulkou, ale pak jsem si uvědomil, že cibulku dnes opravdu nemohu, protože si musím zachovat svěží dech, že odpoledne mě ještě čeká rande na slepo. A tak jsem si objednal čápy s mákem. To možná neznáte, to je jedna z babicových dobrot. Po obědě jsem už vyrazil do toho parku, kde mě čekalo ono rande na slepo. Víte, tyhle ty rande na slepo jsou strašně zajímavý, protože nikdy nevíte, kdo přijde, že jo? Třeba ta, co tam byla minule, byla taková docela dost stará, teda i když nahá byla krásná. Doufám, že dneska přijde teda něco jinýho, že bude aspoň mladší o pár let. A třeba se do sebe zakoukáme a už dnes večer mi ukáže, jak se staví sen. Jsem postával u toho křovíčka, kde jsme si dali sraz 5, 10, 15 minut, pořád nikdo nepřicházel, když najednou z toho křoví za mnou slyším takové zvuky, jako vzdychání, sténání, tak jsem rozhrnul to křoví a tomu neuvěříte, přímo v tom parku přede mnou se na zemi milovali dva muži. Říkám, sex ve městě. O kus dál na lavičce seděly jejich zoufalé manželky. No ale ten den už toho na mě bylo opravdu moc. Už jsem měl dokonce i trošičku hlad, dostal jsem chuť na pivo, tak jsem se rozhodl, že si skočím k nám do hospody. Nezdržím se dlouho, dám si jen jedno, na stojáka.